Dobrý den, dámy a pánové. No a dneska jsem do Minecraftu přidal takovej novej armor, neboli brnění. No a je hodně zajímavý. Jo, to je ono. Syriacary armor. Prostě tady to. Podívejte se na to, takhle se to kraftí ze Syriacary ingotu. Prostě úplně výborný. A máme tady samozřejmě i speciální Syriacary ore, aby jsme tu měli i jak získat. A pak tu máme i block of Syriacary, protože... Já nevím, co tady to je, sakra. Tohle by ten nejhorší nápad, co jsem kdy měl. No, ten armor má automaticky ty nejlepší enchanty jako Protection 4 a Unbreaking 3, protože s ním tady budu hrát UHCR, no a to je asi všechno. Já už nebudu zdržovat, dejte odběr, protože lepší věci než tady toto nikde jinde neuvidíte. A jdeme na to. 3, 2, 1 a jdeme na to. Já jsem přímo u vesnice, nice. O, tady je ten velký strom, no to je perfektní, to bude dřeva. 23, 27, 28, no. OK. Čestka, co tady máme? Jabka, brambory, výborně. Přesně to jsem potřeboval. Nice, ovce, ty budeš muset chcípnout. Nedívej se tady na mě, je mi líto. Sbohem. Chceme to tady proskoumat, mohli by tady možná mít nějaký další čestky, ne? Měli tady jednu, tak by tady mohli mít další. Tady v tom domě čestka, jo. Brambory a chleba, ty bogo. Popravně, no, myslím si, že už tady v té vesnici asi tolik dobrých věcí nebude, hele. Bavím se, nikdo nehytnul Iron Golema, to je velký úspěch, musím říct. Iron Golem ještě nikoho nezabil. Tak už bych měl jít těžit, sakra, kolik máme času ještě? 13 minut, ty vogo, už musíme těžit, už jenom 12. OK, mohlo by to něco být, prosím, tamhle to bude jenom voda. No tak potřebuji nějakou kejvku, tady ještě někdo na povrchu, dobrý, tamhle něco. No a jdeme dolů, tady. Tady máme lapis, pěkně. Bacha, abych si zase neubral damage, jako v tom minulém UHC ranu. Tak potřebuji irony, abych mohl ten Syriacary ore vytěžit vůbec. A někoho zabil creeper, výborně. Syriacary, to je nejlepší ore, co jsem kdy viděl. Tak já bych mu zapnout minimapu, co? No tady je kejvka. Tady to je! To je ono! Syriacary ore, takhle to vypadá. Jo, všechny textury jsem tady dělal já, takže můžete se na to pěkně podívat, tady na tu krásu. A tady máme rovnou další. A kolik už máme? 5 Syriacary ingotů. Úplně výborný, tak můžu něco vycraftit, ale já si počkám, si radši udělám chestplate. O, tady je další, ty vogo, to jsem udělal nějaký moc častý, že to je úplně všude. Jsem to měl možná udělat trošku vzácnější, ty vogo. Ani nezačal, už mám 8. A tak ono hodně hráčů tady na tu verzi nemá minimapu, takže jsem to udělal docela častý, aby to mělo víc hráčů. Jsem byl na ně hodnej. A jo, jde z toho udělat jenom armor, takže meč a krumpáč to bohužel udělat nejde, no. Třeba někdy příště uděláme chestplate. Vypadá, myslím, že ze všeho nejlíp. Výborně, mám Protection 4, Unbreaking 3, Mending a Curse of Vanishing. To Curse of Vanishing znamená, že když chcípnu, tak to zmizí. Takže na takový prokletí menší. OK, už mám 3. Nasadíme si ho. Ježišmarja, co jsem to vytvořil. Tak výborně, těžíme dál. Potřebuji nějaký irony. Panebože, to bylo těsný, ty vogo, jsem málem spadl do lávy, to bylo sakra těsný. OK, těžíme dál, nice, no ty vogo, tady toho je tolik. To je lepší než diamanty, několikrát. A proto jsem ty diamanty rovnou vypnul, aby tady nikdo se nestržoval s diamantama. Protože tady to je teďka ten nejlepší úr ve hře, takže diamanty tu žádný nejsou, kdybyste se chtěli zeptat. Tady už mám 17, to už můžu udělat celý armor, ne? Já si myslím, že jo, OK, tak to musíme udělat, to snad tady nemůžu. Už se nemůžu dočkat, jako. Tak, kalhoty, helma. Nice, a boty. Nice. A výborně. Jsem připravený. OK, jsem kompletně vyzbrojený, můžu jít na to. Úplně nádherně to vypadá, to musíte uznat, jako. Kolik máme ještě času? Asi tak 6 minut ještě, OK, tak to mám docela dost. Třeba nějaký zlato, mám 20, to není dobrý. Tady to je úplně všude tady to, what the f. Ale no tak, když tak potom z toho udělám ten blok. Jenom tak pro krásu. Tak pojď sem, šéfe. Chcípně tamhle zlato, nice. Tady je skeleton, ne. Chcípně. Nice. Jenom půl srdíčka mi ubral, to je prostě ten nejlepší armor. Kámo, ty jaký chcípni? Kolik máte Jakaryho? Co to je za otázku? 21, 10, 41, 22? Nějaký hráči to už mají docela dost, nějaký trošku míň, ale myslím, že všichni budou mít většinu armoru oranžovýho. Jsme tady ty vole, teďka tady je zlata, nice, tak se mi to líbí. OK, už 4 hráči chcípli, ještě nezačalo ani PvP. Co to jako je? Tady je mineshaft. Pozor, jeho na to je tak dobrý or, že to prostě musím vzít. Uděláme to z toho rovnou, hele, bych to viděl. Block of Syriacary. Tak tady to máme. To je ono, výborný. Jedna minuta to PvPčka, OK, tak to musím mít rychle do toho mineshaftu. Je to pode mnou nebo nade mnou? Nade mnou a tam jsou ty pavouci. OK, s tím si nebudu zahrávat, anebo možná. O, tady je spawner, nice, s bohem, řekněte. Já to proběhnu asi. Víte co, já to proběhnu. Kašlu na to. Běžíme! Zablokovat, zablokovat, zablokovat. Nice. Cítíte se jako Jakary. No tak už začíná PvP.
Ok, musíme být opatrný už teďka, ale mám celý armor, takže jsem připravený. Čestka, nice, chleba. Chleba. Tak už musíme rychle, ale začalo PvP, už se tady nechci zdržovat. Ok, nice, sharpness, sharpness, nice. Ok, teď to musíme zkombinovat, sharpness 2, sharpness 2. O, potřebuji 5 levelů, ne, potřebuji 5 levelů. 5 levelů, no tak z ironu to získám, ne? Nice. Ok, sharpness 3, to bude hodně dobrý. To tolik hráčů mít nebude, možná budou mít sharpness 2, ale sharpness 3. A nevidím, že by mělo hodně hráčů. Udělám si zlatý jabka. Ok, jdu na povrch, jdeme do akce. Jde se na to. Já se mohu vzít pavučiny, počkat, já se ještě vrátím pro pavučiny. To nemůžu opustit bez pavučin. Počkat. No perfektní, pavučiny jsou úplně výborný. Ty si musím vzít jako, to je povinnost. Tak konečně už jdeme nahoru. Nějaký týpci už fajtěj. Ok, je na čase, někdo je nade mnou. Vidím ho tam na minimapě. Jo, je tamhle na povrchu, už běží pryč. Tak jo, jdeme, jsem připravený. Kompletně oranžový, on je taky oranžový. Ok, kámo, nazdar šéfe, ví o mě? Jo, už si mě všimnul. Pojď sem, šéfe. Pojď sem. Pane bože, to dává takový damage. Ten armor není tak dobrý, jak jsem si myslel. Do prčic, s bohem. Paučinu, nice. Ok, tohle není dobrý. Pojď sem, nice. Yes, pojď sem, nice, pěkně. Nezdrhej, kámo, nezdrhej. Nice, ok, ok, dostává dobře. Stůj. On použil ten blok. Kámo, takovou vzácnost vyhodil. O, ty boty dávaj ten led pod nás. A jo, na to jsem úplně zapomněl. Kámo, co máš v plánu? Ale tamhle je další. Než mě ten kill vyžere. Dobrý, on nás nechá fightit pěkně. Už tam už ty vogo, už ho skoro mám. No tak, ok, teď ho mám. Yes, teď ho mám, je po všem, šéfe. GG. No ty vogo, toho mě je trošku líto, on si tolik nezafightil ani. Ok, ale o někdo jde další, jo? Lávu chceš dostat, kámo, jo? No, lávu, kámo, to byla chyba. Zahrávat si se mnou. No, neměl on taky sharpness 3, já nevím. Bych to pak mohl zkombinovat na sharpness 4. Tak, s bohem, já se jdu vrátit, s bohem, nepotřebuji teďka fightit. Měl sharpness 3, měl. Ok, můžu udělat sharpness 4, ne? Sharpness 3, 12, takhle, 12. Ne, to není dobrý. Kde získám ty levely? To já potřebuji někoho zabít a z něho získám ty levely. On se nedívá. Ale ne, už se podíval. Ne, já jsem se zapálil. Do prčic. Pojď sem, do pavučiny. Nice. Pěkně, opatrně, kámo. Oh, yes. Nice. By měl, mám 13 levelů, nice. Ok, to je všechno, co jsem potřeboval. Takhle, někdo je tady. On se vykopává tady. Ale ani náhodou, kámo. Šéfe, ty se nevykopeš nahoru. Aby jsi toho nelitoval, kámo. Má na sobě obsidian. On se kope dolů, what? Já jsem to nedal na něj, ten obsidian? Co to je? Myslím, že jsem ho dal do obsidianu. No ty vole, 27 za těch jablek, ok. Já vlastně můžu chodit po vodě, pozor. Jdeme. Easy. To je prostě výborný. A tamhle se někdo staví, ale ve full ironu, kámo. Ty nemáš ten nejlepší armor, co se to tady děje? A co je tady? Tady ten týpek má tady nějaký obchod. Vietnamec Pepa, aha. Výborně. Ahoj. Co to bude? Máš lávu? Kámo, no tak prosím tě, láva by se mi hodila, prosím, řekni, že jí máš. Došla, není na skladě, ok, mě tady začal něco vyhazovat. Já mu tady dám jeden blok na, tady máš, šéfe. Tak vem si to. Děkuji. Pojď sem, šéfe, pojď sem, no jo. Pojď sem, a kam se dostaví, šéfe? No, už se bojí. O, dolů, no jo. No jo, kámo, teď jsi udělal chybu. Kam pak zdrháš? Já jsem tady nahoře. Pojď sem. Nejlepší plavec, já potřebuji na to. On mě vyhazuje věci. On mě vyhodil zlatý jabka. Pane bože, ono mu to vyšlo. On mě zdržel těma zlatýma jabkama. Já jdu za tebou, já můžu chodit po vodě. On taky může, nevím proč to neudělal, ale dobrý. On se nesmí skákat totiž. Jak to nefunguje. Kámo, ne. Je mi líto, kámo. S bohem, rozluč se. Nebudu tady nikoho šetřit. To musím přece vyhrát. Je tady můj armor. Kdo jiný by měl vyhrát než já jako. Hele, šéfe. On skočil do mý díry na obsidian. Ne, ono to hodí pod to. Aha, já jsem zapomněl, ono to tady funguje takhle. Aha. What the fuck, co jsi to udělal, kámo? Co jsi to udělal? On tam je zaobsidiánovaný. Pojď sem. Yes! Nice. Ale ne. Vem si paučinu. Tak, dobrý. Já potřebuji tam ty jeho zlatý jabka, ty už jsem asi sebral, co? Jdu nahoru. On tady obsidián nefunguje tady na té verzi, protože ono to hráče hodí dolů. Co ty, já si jenom chci vzít ty věci, hele. Já si jenom vezmu ty věci. No proč ten border jede tak rychle, já se tady chci zaseknout. Kašlu na to, ok, změna plánu. Všichni tady jsou na stromech, někdo je tamhle nahoře, pouští sem lávu. Já se tady vystavím pomocí těch nejlepších bloků. On se staví nade mě, kámo, co tady mě tady postavil cestu přímo k němu, díky. Nazdar, kámo. Pojď sem. No jo. Yes, dolů, pěkně. Já jdu za ním. Pojď sem. Ne, moje voda. Dobrý, mám ji?
Kámo, nezdrhej. Jsme tady za bordrem. No tak, pojď sem. Yes. Pojď sem, pět sem. Pěkně do bordru běž. No já si tady mám zlatý jabko zatím. Pojď na, pane bože, tady v té vodě, to je tak hrozný. Yes, tady ho mám. Pojď, nice. OK, co měl za meč? Sharpness 3, okej, okay, to nemůžu zkombinovat, tak měl Sharpness 5. Co tady máme dál, ale ne, oni všichni zdrhají nahoru, oni se mě bojejí. Tam jenom pouští lávu ze zhora. Co to má jako bejt? Někdo skočil dolů. Ale já ne, já nemám životy. Tam jsem taky nemá boty. Dobrý, moje boty jsou ještě v pohodě. Jo, on se to totiž, on to má mending, takže ono se to opraví, když někoho zabiju. Okej, okay, to je dobrý. Co ty šéfe, já se tady dám zlatý jabka, jdu na tebe, kámo. Pojď sem. Pojď sem. Ale ne, tady to byl špatný nápad, tady to byl špatný. Ne, to byl dobrý nápad. Já mu vyhrávám. A hodně. Já jsem mimo border, co to je? Kámo, jak se sem dostal? On je mimo border, co mám dělat? A teď jsem v láva, pane bože, co se tady děje? Pane bože. Okej, okay, musím jít nahoru, kámo, ty běž do lávy. Pane bože, okej, okay, musíme to tady nějak, musíme tady s tím něco udělat. Pane bože, ta láva tady, co to je? Okej, okay, tady můžu jít, ne, tam dole někam fajtit. Já jdu nahoru, za tím týpkem, co tam dává tu lávu. Pane bože, ty fuck, to mě neříkej, že to vyhraje ten týpek nahoře. Co mám dělat do prčic? Ono tady začíná hořet. Ono tady hoří. Okej, okay, víte co? Zvětšíme border. Máme 6 minut do konce hry, pak to automaticky skončí. Ale ne, víte co, já to asi budu muset risknout. Já prostě vyplavu nahoru, jdeme na to. Já to riskuju. Kde je tady? Tady to je, tady to je, tady to je. Okej, okay, tady můžu dát vodu. Nice. Ještě vejš budu muset jít asi jo. A nebo ne, tady to půjde, hele. Jdeme tudy. Jdeme venkem. Nice. Teď nemůže zastavit. No tak, musím tady to dát 5 minut. Pane bože. Je to musím vyhrát. Kde je ten týpek tamhle nahoře, už to pouští, kámo, už je, kámo, už mi je po všem, kámo. Tady to nedáš. Jde. Ale ne, kámo, ale ne, tady ten chcípá v tom armoru. Železným ho podkopu. Kámo, užij si lávu svoji. Kde je ten poslední, hej? On je v podzemí? Je tady, tady je, tady je, už ho vidím. Tamhle je. On umírá v tom, on je mrtvej. Kámo, ale ne, na mě to taky teče, do prčic. Kámo, co tady ten týpek udělal? Nice, vyhrál jsem. GG. Oh, on chcípnul, nice. Uf, pane bože, to bylo těsný teda. No zase výhra, ty vogo, výborně. Se svým vlastním armurem, co jsem musel vyhrát, jako to jinak nešlo prostě. Pane bože, co se tady stalo ke konci, no. Doufám, že se vám to líbilo, pokud jo, tak dejte odběr. No a holahej, like mi dej, uděl se v středu, pátek, neděli. Naschlánou.